Řekněte mě, kam všichni vždycky zmiznou. Jak to, že najednou na letišti zůstanu úplně sám? Ještě tady pár lidí je, ale počkejte chvilku ještě a budu to úplně sám. Jak je to možný? To se snad ani nemůže vyplatit. Oni vytápějou letiště jenom pro mě. Není ani noha. Řekněte mě, jak já to dělám. Jsou tady zase na tom letišti zase sám. Tady za mnou můžete vidět docela velký fronty. Můžu říct, že obecně všechny letiště mě přišly strašně přehledný. Dokonce mě překvapilo, že tady se tolerovalo, že lidi normálně ležijou na zemi a v pohodě. Dokonce ani žádnou security, která by byla jako převlečená, že ho jako poznám, jsem tu za celou dobu neviděl. Určitě tu jako je, ale neviděl jsem ji. Tak poměrně mně přijde, že tady se nebojím jako klidně usnout nebo tak něco. Že by mě tady zmizl batoh. To si myslím, že ne, že mi nehrozilo, ale přijde mě to mnohem menší pravděpodobnost, jak úplně kdekoliv jako vlastně jinde. Než. A můžu říct, že je to docela pohodlný cestování. Jediný, co na tom není pohodlnýho, tak ty časové rozestupy. A já už tady jsem nemusel procházet kontrolou znovu, protože jsem přistál vlastně na stejný terminál, co odlítám, takže já už jsem v té kontrolovaném, nebo u bezpečnostní kontroly, tak ta byla úplně, mně přišlo, že mě ani nekontroluje. On se ani nepodíval, co jsem v tom tácu měl, a prostě a hotovo. Asi s tím stačil rentgen. Měli teda na mý věci trochu připomínku. Jeden říká tému svýmu kolegovi: tyjo, to je maras. Asi jak jsem tam měl kábly a všechno možný, elektroniky a všechno, tak jako to asi běžně lidi tolik nemají. Co musím ale pochválit na letištích, co mě jako překvapilo, je tu teplo a netáhne tu. Já jsem čekal, že to bude jak na brněnském nádraží nebo pražským, jakože takový jakože nepříjemný na čekání, ale vlastně je tu ticho na letišti